speak. Speak Czech. It's recording. Uh-huh. I want to record your voice speaking Czech. Talk. No jo, ale co mám říkat? Speak more, just to... Takže můžeš říkat cokoliv. Úplně. Are you speaking Portuguese in English and you want to speak only in Czech, okay? Okay. Then tak. Tell me, it's easy to go to the... It's easy to go to the train station by train from here. A mám odpovídat česky? How can I do? Musíš vystoupit, tady vlen zna, jít. Musíš to nahrávat? Okay, what's the name of the main station? What's the name of the main station? My main... I have no main station. No! Speak in Czech. The name of the main station of the trains. Národní třída. No, this is the name of the street. Národní... Nádraží. Národní... Hlavní nádraží. Yeah. Do Českých Budějovic. V 7 hodin ráno. Máš svačinu? Baudrillard. Sebou? Nemáš. Do you know Kutná Hora? Kutná Hora. Já jsem byla v Kutné Hoře. And what do you think a about... tam je úplně nádherný jako dolů, když jdeš. To je enough, no? Why you don't take pictures? Je to na kameře. Natáčím. Let me see the picture. Dětské hřiště. Dětské hřiště. Okay, say. Dětské hřiště. Hradiště. Hradiště.